Martin Stracký. Mohu vám nabídnout vodu? Přijel jsem zdaleka. Přijel jsem zdaleka, víceméně ne. Dneska jsem tak trošku přebýval v Praze od rána, děkuji. Ano, a jinak jste z Plzně. Jinak jsem z Plzně. Jinak jste herec. Ano, občas. Moment, když nehrajete. Tak se snažím být otec. Jo, takhle, tak to k čemu se všemu dostaneme. Takhle, Martina Stránského znáte ze televizních i divadelních rolí. Pokud někdo si přece není jistý, zavřete oči, prosím vás, na chvilku. Můžu poprosit o ukázku? No, jestli to nemá, tak lže. Protože lžou všichni. Tak ho tam vemte a udělejte mu tamponádu. Takže jste všichni poznali, Dr. House. Dr. House. Což je ale krásná role. Za to jste dostal cenu za dubbing Františka Filipovského? Dokonce dvě. Dokonce dvě za jednu roli. Dvě za jednu roli, jednu víceméně jakoby odborný poroty a jednu cenu diváků. Co to pro vás znamená, taková cena? To je velká podsta, když obyčejní lidi u vozovky, samozřejmě, myslím, jako když ocení herce, tak je to nejlepší, co se může stát. No tak určitě. Vy jste hodně proslul v dabingu, ale to nějak potom trošku ubilo těch vašich dabových rolí? Daberských? Daberských rolí trošku ubilo, protože jsem ještě s pár kamarádama a kamarádkama, tak jsme vlezli do jedné agentury, ano, která nás zastupuje. Protože, je dobře. No, protože oni byli trošku silnější v kramflecích a snažili se udržet naše normální ceny. My jsme byli drahý, protože jsme za naší práci chtěli nějaký peníze. A to je drzost. To je strašná drzost. To se neodpouští. No jo. Takže co? Takže černá listina? Černá listina, dabingu je míň, ale cenově to vychází víceméně na stejno. Takže dabujete méně za více peněz v zásadě. Tak to ale akce se podařila. Akce se podařila, ale jenom těm pár vyvoleným. No, ty ostatní chudáci chodí furt do těch studií, jsou tam od rána do večera a mají za to prd. Takhle. No ale vy jste o to víc začal potom načítat audioknihy? Neříkám, že o to víc, ale naskytla se příležitost a čas a audioknížky, to je, myslím, hodně velký fenomén poslední doby, protože spousta i mých kamarádů, který prostě nemají čas si sednout na chalupu nebo doma a sednout si a vzít si knížku a začít číst, takže čtou na různých služebních cestách v autě nebo ve vlaku nebo kdekoliv v tramvaji, takže pro nás jako pro herce super, pro ně jsou seznámený samozřejmě s četbou. Myslím si, že to trošku možná ochucuje tu fantazii jako takovou, protože když člověk čte, tak si vytváří ty obrazy sám, že jo. Takhle tam jsem já a já mu předložím svůj obraz. Mm-hmm. Někdy se to potká, někdy se to nepotká. No, ale vy prý nerad načítáte životopisy. Přitom jste udělal krásný Steve Jobse. To mělo 800 stran. Já jsem prvních 100 přečetl, zbytek jsem si nechal poslechnout od vás. Jsem také posloužil teda, nebo... Jo, to zde, já jsem říkal, ještě 700 stran to nedám. To musí načít Stránský. No. Mě ty životopisy, jsem jich udělal víc, protože mě samozřejmě pak oslovili, že ještě vyšel nějaký jiný Jobsův. Ten jsem teda odmít, ale pak mě uvrtali do toho, že musím dělat Jeffa Bezose, což je zase zakladatel Amazonu, takže toho jsem udělal. A teď vlastně poslední, ale to není úplně životopis, to je taková zvláštní a není to úplně špatná knížka. A je to knížka armádního generála Petra Pavla v první linii, a kdy já jsem se stal vlastně jakoby jeho hlasem a vyprávím jeho život. To je Čech, to jsi to nemohl načíst sám? No mohl, ale asi se nemohl, nechtělo, nebo na to nemá. Jo, takhle. Nemá dobrý hlas třeba. Ale má. Jo. No. A já jsem se ho ptal, my jsme tam na konci té knížky, té audioknížky je tam takový jakože bonus, kdy jsme měli spolu takový menší rozhovor a sestříhali to z toho, já jsem se ho ptal, jako jestli by si to nechtěl zkusit a on říkal, že by to zkusil. No a vy jste mu vzal práci teda. Já jsem mu nevzal práci, on mi dal práci. Jo, takhle, dobře, ale chtěl jsem se vrátit tomu doktoru Housovi, vy jste těch lékařů udělal víc. No a některý naprosto nepochopitelný z mý strany. Jak to? No třeba pro Primu jsem daboval doktora Ludskýho, který je slovenský, já nevím proč. Mě to nevysvětlili. Jako, já chápu, že třeba devítiletý, desetiletý děti no, mají trošku problém se slovenštinou. Ale když se vysílá, já nevím, Československo máte talent a tam jsou Češi a Slováci dohromady, tak nevím, proč by se nemali koukat na slovenský seriál. Nevím. Proč se musí predabovat do češtiny?
Neměl jste práci. Ale je to takový divný. No je to divný. No ale tak jich bylo víc, že jo. Nikdo neměl diabetes, tam jste hrál lékaře. Mm-hmm. V Pravidla lží to byl terapeut, no tak to je taky lékař. To bývalý chyták, no dobře. No napravený, no pak se stal terapeutem. Pak se stal... V chirurgové tam jste měl taky. Chirurgích, ano. Takže já myslím, že to je lékař. To byl plastik dokonce, že jo. No. Já mám hodně těch atestací za sebou. Která vám sedí nejvíc? No asi ten diagnostik. Jako. Jo, jo, jo. To je takový hodně široký, jako není třeba... Jako asi je to hodně specializovaný, nejspecializovanější ze všech, ale je taková hodně otevřená. Jako. Mm-hmm. Jo, takový ten obvodák, jako, jo, takovář, jako, to je nuda, že jo? Traumatolog, chirurg, gynekolog jsem zatím snad ještě nebyl. A to vám líto trochu, ne? Neřekl bych. Ne. Mm-mm. Já se radši koukám do očí. Se mi ulevilo, jsem přemýšlel, co je to poslední slovo. Pak ten doktor Lucký, to bylo něco podobného jako House, že jo? Ten byl takový jako to... ten byl vlastně soudní znalec, no. To bylo trošku něco jiného. Nevím, ještě nějaká atestace mi asi unikla, no, je jich dost. No ale tak máte krásný seriál Vyrole, furt mám pocit, že tam nějaká filmová chybí trošku. Jako co? Nějaká velká filmová role. Velká filmová role? No, možná jo. Přitom já myslím, že nakročeno bylo hezky. Kdy? Na začátku 90. let, hned v roce 1990. Já tady mám takovou malou ukázku jedné vaší postavy. Je to Silnější než já, se to tuším jmenuje. Říkám, začalo to dobře, jo. Padni ty, šmíráku, nebo ti rozbiju tu tvoji buzeranskou držku. To je, myslím, hezký. No tak poslechl vás, evidentně. Poslechl mě, no. Spartak je jadní vrah. Ano, a to byl hezký začátek. No, to bylo hrozně hezký natáčení. Nočka poměrně dlouhá a obstarali ale fakt krásnou holku, opravdu nádhernou mavovlásku. Teďka jsme neviděli víc. No, no, buďte rádi. A bohužel tý slečně nikdo neřekl, že se tam bude muset trošku obnažit. Mm-hmm. Takže ona asi po 3 hodinách, kdy jí furt neustále každý ukecával od producenta, produkčního, režiséra, nepovolila, tak prostě po 3 hodinách to řekl, že to musí vyřešit nějak jinak, tak scháněli někoho a sehnali tuhletu slečnu nebo paní. A to už bylo takový trošku jako... Bylo to trošku jiný než předtím, jo. Aha. Předtím byla opravdu pěkně stavěná. Ano. A teď tam přivedli tady tuhletu, tak jsme se seznámili. Podali jsme si ruce. No a pak mělo dojít tady na tohleto, tak jsem k ní přistoupil, že jo. Ona si sundala tu podprsenku a v tu ránu jsem to musel dávat zpátky tam, kde to má. Jo. No, takový trošku jako balancování na hraně, no. A to byla první, ne? Nějaká velká film? To byla jedna z prvních. Vlastně úplně, no to bylo hodně na škole ještě, no. No říkám, začátek krásný. Začátek krásný. Rok 90, otvíraly se možnosti. A vy jste pak zase spíš se uplatnil v tom divadle. Tuším, že v únoru 93 jste nastoupil v Plzni. Mm-hmm. A tím jsem se možná zavřel ty vrátka, jo, protože točit v Praze a mít angažmá v Plzni, tenkrát bylo prostě nepředstavitelný. Jak vás to napadlo? No, protože v té době ještě nebyla dálnice do Plzně. No jasně. To jste chtěl být co nejdál od Prahy. Jste měli do Brna možná. Ne, to vůbec ne. Já jsem na školu šel s tím, že chci jít někam na oblast, protože podle mě, myslím si to doteďka, a zatím se mi to potvrzuje, že člověk se to divadlo nebo herectví se naučí v momentě, kdy stojí denně na jevišti anebo před kamerou. No a jaký jste měl pocit, když jste přijel z Prahy, předpokládám? Nevím, jestli autem, nebo jste vystoupil z vlaku? Z vlaku, to jsem to trefil. Teď jste byl v Plzni. Únor. Byl jsem na náři. 93. Únor 93. To vygooglujte, to bylo hrozný období. Únor byl takový studený. No. A vystoupil jsem a šel jsem pěšky od toho hlaváku k tomu komornímu, což je vzdušnou čarou, já nevím, 750 metrů, kilometr. A šel jsem po té americký. A říkal jsem si, pro Krista pána, kam jsi to vlez, teď tady před 14 dny skončila válka. Protože to město bylo strašně šedý, smutný, takový opravdu, neříkám, že bylo prázdný, vůbec ne, ale bylo takový ponurý hrozně. No a šel jsem do toho divadla, podíval jsem se na představení, tak to už jsem měl jako lepší náladu, pak mě vzali do klubu, tak to jsem měl ještě lepší náladu.
No pak mě zatáhli netka do nějakého nočního podniku, tak to jsem měl ještě úplně nejlepší náladu. A druhý den jsem teda podepisal tu smlouvu, což bylo v pohodě. Akorát jsem teda si pamatuju, že jsem nemohl najít ten dům, kde mám přespat, protože mi řekli nějakou adresu. A já jsem prošel ty sady tam a zpátky a tam a zpátky a ten barák jsem prostě nenašel. Mm-hmm. A tak jsem to zkoušel. No po válce, to víte, co tam. No po válce, no. Tak jsem zkoušel ty tři klíče, který jsem měl. Nakonec jsem ty dveře teda našel. Takže jsem se i vyspal. No a potom, když jsem tam nastoupil vlastně do angažmá, tak moje první role byla Ritter Hans von Wittgenstein zu Wittgenstein. To jste se učil jak dlouho, ten název? Já chvilku. Já. Z čeho to je? Tam nemáte napsaný? Přemýšlím. Jste málo googlil. Ritter Hans, nebo co? Ritter Hans von Wittgenstein zu Wittgenstein. A odpověď je, je to krásný jméno s ozvěnou. To je co? To je Ondína. No jo, Ondína, no, to jsem to dlouho neviděl. No jo, no. Jsou divadla zavřená. Tuhle jsem na to chtěl jít zrovna a zavřeli korona, no. No tak to je krásná role na začátku. To je krásná role. Já bych se tam ale do dneška v tým jsem, válce s zničeným městem. Já říkám o sobě, že jsem naturalizovaná plzeňská náplava. Ano. Protože v Plzni je mi prostě dobře a nakonec to dopadlo tak, že vlastně i rodiče se přestěhovali za mě. Za mnou do Plzně z Jihlavy, takže já už do Jihlavy, do svého rodného města nejezdím, nemám za kým. Mm-hmm. Znamená, že dneska už jste populární hvězda, by možná i v Praze se našlo nějaké angažmá? Našlo, ale... No ta Praha nevypadá jak po válce už dneska, chápu. Ne, teď jsem zrovna jsem byl tady na Malostranském náměstí a je to nádhera, když koukáte na ten hrad. Je to fakt krásný. Jo. No dobře, tam v Plzni taky určitě hezky. No ale do Prahy jste jezdil, já vím, že jste hrál pod Palmovkou krásnou roli Sirána, kterou jste přebíral po Borisi Reznerovi. To muselo být těžký. Bylo. Já jsem taky krátce, Petr Krací, který to režíroval, když s tím přišel, jakože by to chtěl oprášit a udělat to malinko jinak, než to teda říkám, nechci s tím ještě chvíli počkat. A na co chceš čekat? Pojď, uděláme to teď. Tak jsem na to kejvnul. Jen tak jako? Jen tak a jsem za to rád, protože to byly nádherný 3 nebo 4 roky, co jsme to hráli. Odehrál jsem to asi 80krát. Fakt jako nádherný představení. Shodou okolností se to v té době mělo hrát i v Plzni. Takže všichni čekali, že to budu já, nebyl jsem to já. Takže mě to potkalo vlastně tady v Praze, na té Palmovce. A jsem za to fakt rád, že to bylo nádherné představení. To pak bylo... bohužel přišla povodeň a ty věci... A uplaval vám Širák. A uplaval Širák, ten byl ve sklepě, takže se namočil a schnil. Uplaval dál. A bohužel teda schnili a vorezli i zbraně a ostatní kostýmy, takže si ráno skončil. No ale to jsou krásné role a přitom vy říkáte, že herectví je hrozná... Teď nevím, jestli jste říkal mrcha nebo kurva. Kurva. Pardon, jsem nechtěl špatně citovat. A divadlo zvlášť. Divadlo zvlášť. No to je právě ono. Vy si můžete myslet, proto já nemám vysněný role. Jo, takhle. Jo, že jenom čekám, co přijde a většinou to přijde to lepší, než jsem si vůbec kdy myslel. Toto mi to divadlo hrozná kurva, protože to, že jste vlastně v angažmá, to je možná i spojený s tím, jako když jste na volné noze, tak vám to tak nepřijde, ale když jste v angažmá, tak jako víte, že je nějakým způsobem vystavěná sezóna a můžete si na něco myslet a ono to pak nedopadne, protože přijde třeba jiný režisér nebo má jiný pohled a pak z toho vznikají takové ty věci, jako teďka nedávno nakladně, že etický kodex. Ano, ano. Že se nesmíte divit, že chlapskou roli bude hrát ženská, že? No těsný. Přitom ale tak vy říkáte, že divadlo je tamto, ale lidi, vy jste tady s tou paní začínal poměrně jako dost brzo, protože váš tatínek je herec, posledně divadelní ředitel, takže vy jste předpokládám byl dítě divadelních šaten. No samozřejmě, že jo, tak já jsem do divadla chodil od malinka a všichni herci byli strejdové a tety. Takže mě to divadlo vlastně ani nějak jako netankovalo a... Všichni, tady si spomenete na první návštěvu divadla? Takovou jako určující? Takovou, jakože, co mám zasunuto v hlavě, tak to asi vím. Je fakt, že mi třeba chybí některé věci, které už v tom divadle dneska nepotkáte. Dneska, když přijdete někam do divadla, tak už to nevoní, tak jak to vonívalo dřív. Už nejsou cítit šminky, už není cítit ten klích. Už nejsou cítit kulisy a hlavně už tam nechodí žádný technikář, který rozstřikoval tu lesní vůni, že?
Jasně. To už jsou věci, které se prostě nikdy nevrátí. To už se nedá hrát to divadlo skoro. Bez lesní vůně. To netvrdím, ale třeba ty šminky dřív prostě byly, já nevím, jestli byly víc jako lojový nebo něco, ale měly takovej zvláštní a to už nikdy nepotkává. Co to bývalo? No a ta první vzpomínka divadelní? Moje první divadelní vzpomínka je, to byla Optimistická tragédie, to už nevím, kdo napsal teda, to... Pamatuju si tátu, měl takovou tu brigadírku na čele, ruský to bylo, proužkovaný modrý tyčko, hral tam nějakého námořníka a umřel. A já seděl v té herecké loži, v tom prvním balkóně a samozřejmě takhle mi tekly slzy, protože jsem to nedokázal pobrat. A pak pro mě bylo hrozně překvapení, když ten táta ožil. No jasně. Protože vyjela ta opona, my se začali klanět, tak najednou přes ty srdečky, jak jsem to jako... A zakrýval jsem to, že jsem vlastně neplakal a byl jsem takový hrozně statečný. A pak jsem se rozbrečel ještě jednou doma, že jo. Ale to si fakt jako pamatuju. Tak to není fér od tatínku, aby umíral, to je jasný. A pak jsme se vstávali z hrobu. Patří někam do Shakespearea. No a vy jste hrál od malička na divadle? No od malička, já jsem moje první... Tak kolik byla první role? První role byla v 11 letech. No, to je pro mě maličko. Maličko, dobře. V 11 letech jmenovalo se to Jak vyloupit banku. Byla to taková detektivní komedie. Dobrý začátek do života. A my jsme byli dva kluci v prvním dějství, který se odehrávalo jakoby před, dejme tomu, já nevím, 20 rokama a po 20 letech se odehrává zbytek té hry. No a před těma 20 rokama, tak tam byly dvě malé děti a tatínek prostě vyloupil banku a zavřeli ho na 20 let a on se po 20 letech vrátil a to už zase hrál někdo jiný. Mm-hmm. Takže to jsem právě jezdil už tenkrát na zájezdy a takhle. A shodou okolností mě těsně před tou premiérou, která byla tak, to si nepamatuju kdy, ale muselo to být v létě, protože vím, že v programu mám fotku, kdy mě fotili v nemocnici v pyžámku přes okno. Já jsem stál v tom pokojíčku a ten fotograf stál venku na trávě a fotil mě přes to okno, protože mě prasknul stlepák asi, já nevím, 3 neděle před premiérou. Prosím vás. Jste s tomu tak chtěl strašně vyhnout? ne, vůbec ne, ale prostě nějak jako to přišlo. No. Přišlo? V noci přišla bolest a tak jsem to vydržel do nějakých 6-7 a pak už jsem řekl, že to nejde a tak. Otec samozřejmě brunátný vsteky, že ho otravuju a tohle. No jasně, jako... Jak to tak tatínkové mívají, no, tak mě odvez... Nemohu vydržet do 9, ale byl zhůru už. No, vlastně za svým kamarádem, což byl primář a shodou okolností manžel jeho kolegyně z divadla. A to byl primář dětskýho, no, ten mě samozřejmě prohmatal doma, že jo, vyká okamžitě na sál. Jasně. Takže v 9 už jsem byl pod kudlou. No to bych taky po takovém zážitku nechtěl být hercem. Vy jste byl velmi dobrý sportovec? To netvrdím, že dobrý, ale nadšený. To jsem doteďka. Tak hrál jste za Dorost nějakou? Hrál jsem za Dorost. Medaile tam byly, jsem slyšel. Dokonce i dorosteneckou ligu. Ale no. Vlastně, když jsme se dostali do té ligy, tak jsem to musel nechat právě kvůli divadlu. Na co teda to zlomilo zpátky k tomu divadlu? Od toho sportu? Co mě zlomilo k divadlu? Za tomu, že skoro taky táta, protože mě vzal na takový, dneska by se řeklo asi workshop. Jo. Když se scházeli v ochotníci Jihlavského okresu, takovým velikánským statku, kde byl automotoklub Jeclov. A ten měli jakože pronajatý na ten víkend a za ten víkend oni naskoušeli, buď vymysleli, anebo to, co jim připravili táta s Michalem Jonáškem, což byl režisér Hradeckého divadla, tak naskoušeli za ten pátek a sobotu hru a v neděli byly předváničky. Mm-hmm. A jednou mě tam táta vzal, mě to strašně chytlo, říkal jsem si, že to najednou není tak úplně blbý povolání. Jo. A začal jsem to psát právě, jak nás furt otravovali na tom gymplu, že jo, kam chcete jít po gymnáziu, tak furt jsem tam nejdřív psal to FTVS, Fakultu tělesní výchovy a sportu, a potom jsem tam psal ten pajdák jako s tím, že tělák s nějakou jinou aprobací. A pak se tam najednou objevila ta Damu a už nebyla na třetím místě, a byla na prvním a skončilo to a tak. A skončil jste na Damu. Co na to tatínek, když jste přinesl přihlášku na Damu? Nebo se dozvěděl, že budete dělat přijímačky? Ty debile, víš, do čeho lezeš? Jo, to vám říkal tatínek, vám. Jo, už jsem se lak... To byla jeho a to věta. Byla hezká, ale jako... Hezká věta, no. A tak samozřejmě, protože on jako herec na oblasti, aby přines domů nějaký peníze, tak pondělky trávil tím, že dopoledne na oblasti většinou bývají pondělí jako náhradní dny, to znamená, že se nehraje a zkouší se od úterý do soboty a od úterý do neděle se hraje. Mm-hmm. Tak ty pondělky, aby vydělal nějaký peníze, tak dopoledne jezdil po školách s nějakým pásmem a večer jezdil na zájezdy s normálníma hrama. Že?
A to nechtěl pro svého syna, aby takovouhle měl perspektivu. To nechtěl. Nicméně vy jste tam šel, uh-huh. Přijali vás. No poprvý ne. Kdo vás připravoval? No, připravoval mě ten Michal Junášek. Ano. No, tak kdybyste se svěřil tatínkovi do rukou. A potom mě teda, když jsem to dělal po druhý, tak mě připravoval i táta. A to, to už vás vzali. A to už mě vzali. Vidíte to? Chtěl jste se takhle vyhnout. No a tak krásně. A mimochodem, vy to máte s dětma podobně? Vaše dě... Vy máte dva syny, tuším? No, dva syny. A to jsou taky divadelní dítka, co vyrůstají po šatnách? Zatím úplně ne, protože ten mladší třeba donedávna se hodně bál do divadla kvůli tomu, že tam občas střílí, tak tam nechtěl chodit. Protože tam se čílí táto a tam já chodit nebudu. A jsem myslel, že by mohlo být poutavý pro dítě. No a pak třeba zkusili něco a říká, ty tam kyčíš, ty hrozně kyčíš a no. To. A byl jsi zlej na toho pána a to. Říkám, ale to tak je prostě napsaný Krištůvku, víš, v té hře. A to se nemusíš bát. Tak teď už se to zlomilo, teď už jako na tu hru jde. A když mu dopředu řekne, že se tam střílí, tak je takový jako opatrnej. Říkala žena, že se dokonce na jednom představení se schoval, že čekal, že to bude hrozný. Že byste mi nekoupil PlayStation? Ne, ale no jo, tablety tak... jako střílej si. Střílej, ale na divadle ne. No, tak tam to není tak hlasitý z toho tabletu, že? Jo, jo, jo. No a druhý ten už to dává. A druhý ten už to dává, ten jako tohoto, myslím si, že docela baví. A hlavně oba vlastně točejí rozhlasové reklamy. Co pak? Zneužívání dětské pracovní síly? Ne, vůbec ne, poptávka. Co dělají za reklamy? Nebo jak jim to jde, chlapcům? Docela jim to jde. Občas je to teda peklo, protože nebyli schopní třeba si zapamatovat některé další věci, tak ještě neumějí číst, že? Tak to člověk musí nabiflovat. Tak některé adresy, zvlášť třeba, když v jednom spotu byly dvě naprosto nesmyslné adresy, Pardubice Oblouková 1274 a Hradec Králové náměstí Míru 489. Ne, jo, to si nezapamatuje dospělej člověk, na to, že pětiletý dítě, že? Takže s tím byly trošku problémy, ale tím, jak se to vlastně dá všechno stříhat, tak je to v pohodě. Takže chodí často takhle, že si přivydělávají? Neříkám, že často, ale občas prostě, když někdo potřebuje natočit nějaký dítě, tak jsou chlapci... Tak to tam dodáváte. Tak to tam dodávám, buď to natočíme doma, nebo to s nima prostě natočíme ve studiu. Martin Stránský!